Hola, soy Kristi a pomáhám studentům rozmluvit se španělsky. Dnešní téma bude na pět chyb, které dělají většiní začátečníci. Pokud se španělsky učíte nějakou dobu a občas něčem váháte, tak možná i vy tyto chyby děláte. Zůstaňte až do konce a ukážu vám řešení. První chybou, kterou jsem si nejvíc všímám u svých studentů, je, že a neumí pořádně používat schodu podstatných jmén a přídavných jmen. To znamená, že ve španělštině se musí podstatné jméno schodovat s přídavným jménem i v rodě, i v čísle. A je to vlastně stejně jako v češtině. Takže, když vezmeme neurčitý nebo určitý člen, un, una, unos, unas, nebo el, la, los, las, tak samozřejmě to podstatné jméno se musí s tím shodovat. Un perro, una gata, unos perros, unas gatas. No a když přidám přídavné jméno, tak samozřejmě zase un perro pequeño, una gata pequeña, unos perros pequeños, unas gatas pequeñas. Tady je to docela lehký, protože když podstatné jméno končí na "-o", přídavné jméno taky končí na "-o". A, a. No ale ne všechna přídavné jména končí na "-o", "-a", nebo "-a". Takže například končí na e nebo na souhlásku. V tom případě tak zůstává stejné. Takže žádný grando nebo granda to neexistuje. Takže vždycky bude grande. Ale, takže un perro grande, una gata grande, unos perros grandes, unas gatas grandes. Jo. Takže zkuste si to zopakovat. Nejdůležitější se naučit podstatné jméno, protože to vlastně ovlivňuje úplně všechno. To znamená, to podstatné jméno ovlivňuje člen předtím a nebo příjemné jméno poté. Samozřejmě dát pozor, jestli je to jednotné číslo a nebo množné číslo. Takže doufám, že po slednutí tohoto videa si tyhle chyby už vlastně ne nedopustíte. Tak to je jedna chyba. Druhá chyba je, a, že prostě jde vám špatně časování nebo respektive to strašně dlouho přemýšlíte. Jo, takže je důležité si to časování zaautomatizovat a samozřejmě se naučit slovesa, která mají změnu. Tak, nejlépe se učí uh, časování sloves podle nějakých vzorových sloves. Takže když vezmeme uh, přítomný čas, tak uh, slovesa, která končí na R, většinou mají sloveso hablar, na R er je sloveso comer nebo beber a u ir je vivir, žít. Tak, my se vlastně naučíme dobře časovat vlastně tyhle slovesa, to znamená automaticky, takže avlo, avlas, avla, avlamos, avlais, avla No a k tomu samozřejmě přidáme další slovesa, která mají stejný jako vzor, například bailar nebo bevir, avrir, jo? A pak je to mnohem snažší. To samé se týká vlastně sloves, která mají změnu kmenové samohlásky. To znamená slovesa typu bota. Takže ty si představíte botu, tak tam dochází k těm změna. Tady vlastně ne, Jo? Takže zase naučím se vlastně pro změnu E na e, sloveso pensár, O na U je poder, anebo E na I, sloveso je A k tomu vlastně postupně přidám, a vlastně není potřeba se naučit všechno, protože to ani není možné, protože těch slov je strašně moc. Takže vždycky naučí se pořádně ty vzorová slovesa a k tomu pak časem si vlastně přidáte další slovesa, která mají stejnou změnu. Jo? Takže a co si z tohoto máte odníst je, naučte se pořádně vzorovat slovesa a pak postupně přidávejte slovesa, která mají vlastně stejné časování. A najednou je to časování mnohem lehčí, protože pak nebudete přemýšlet, a, kterou změnu to má, nebo respektive, jak ta změna vypadá, protože automaticky budete vědět, jak se to časuje. Tak, to je druhá změna, nebo druhá, a druhá chyba. A třetí je sloveso gustar. To znamená, každý začátečník by měl vyjádřit to, co se mu líbí, jo? jaký má záliby. A většinou se tam používá sloveso gustar. Takže sloveso gustar je trošičku zvláštní, protože my vlastně uh, vyjadřuje něco, co se někomu líbí. Jo? A používáme tvary gusta pro jednotné číslo anebo gustan pro množné číslo. Například, a mí me gusta el café, me gusta bailar. Takže tady jsem použila postatné jméno jednotné anebo infinitiv. Pak je množném. A ella le gustan los coches rápidos. Takže zase tady jsem použila los coches rápidos. Ale musí být tam teda le. Takže naučíme se dobře ta zájmena. A jak vidíte, tady můžu říct a mí me gusta el café anebo jenom me gusta café. K tomu moc se rozdíl není, to znamená že pokud Dělám důraz. Ale u ty třetí osoby ta zájmena musí být, musí to být ještě předložka komu. A Eďa nebo a El, to můžete zaměnit za jméno třeba. A Tomás a Maria Ligustano-Skočes. To znamená, že ta zájmena a, je potřeba se naučit. Klině udělejte pauzu, stopněte si tohle video a vlastně opište si tuhle tabulku. Takže tyhle zájmena vždycky mám se slovesem Gustar. Tady předložku a plus zájmeno dávám pouze, pokud něco, z, něco zdůraznuju a po případě ty třetí osoby dávám vlastně skoro vždy, protože musím vědět, o koho se jedná. Protože le mi vlastně neříká, jestli to je muž nebo žena. No a když bych měla zápor, tak zápor je vlastně tady. A mi no me gusta el café. Jo? A ty no te gusta, no se, la vida. Takže zase ještě jednou zapakovat, že gusta se používá s infinitivem anebo s podstatným jménem jednotném čísle a gustan se používá množné. A k tomu se váže k tomu uh, sloveso gustar i vlastně vyjádření souhlasu nebo nesouhlasu. Když ti říct, mě taky se líbí, to znamená, že ta věta, obě věty, co řekne na osoba a ta druhá potvrdí a jsou kladné, tak říkáme, odpovídáme a mi tam je. Pokud je ta věta uh, zápor v záporu, tak a ten druhý v podstatě taky jako by souhlasí v tom záporu, tak by řekla a mi tam poko, mě taky ne. Takže a mí tam jen, a mi tam poko. Tak pokud ten jeden uh, říká zápor, uh, větu v záporu, ale ten druhý vlastně kladnou, tak musí říct a mí sí, a vrácení bude a mí no. Jo? Takže klidně zase udělat print screen a, nebo prostě si to obsat a tyto čtyři věty nebo vlastně fráze a mi tam bien, a mi tam poko, a mi si, a mi no. Jo, to se váže na toho slovesu a, u star a i v dalším vlastně, když vyjádřu nějakou zálibu. Tak, čtvrtá je taková klasická a to vlastně špatně nebo Spíš hodně dlouho přemýšlíte nad použitím série Starý i I, když to hodně případy vlastně si pletete série star. Tak, prvně, co je důležité, je se naučit pořádně vyčasovat. To znamená, jako básničku, soy eres es, somos soy son. Aha, sloveso ser. Esto jest ta, se sta. esta se está, estamos esta y se están, sloveso star. No a I, nebo co se má pouze jeden tvar a je to I. Takže prvně, co musíme, pořádně se naučit, jak se časuje. No a pak těch použití samozřejmě je hodně. Začínáme od začátku. Základní použití vlastně A je existence. Tak tam se ptáme, co tam je. Například, KI N en la kacha? Co je v té krabici? Pouze vyjmenovávám a říkám en la caja aj u Nagata. Například. Teď, když zůstanou ty kočky, použití ser, základní použití ser je nějaký popis. Komo es, lagata? Jaká je ta kočka? Například, lagata es pěkně i bonita, je malá a hezká. Můžu říct i vlastnosti, je sympatika. No a sloveso je star je teda klasicky umístění, kromě teda stavu, komu je stás, jak se máš, tak tam opovídáme, jestli jsme smutní nebo šťastní. Ale to druhé důležité použití slova se je umístění. Takže kde je ta kočka? Takže čino je star má vlastně ještě určitý člen lagata. A zase říkám, ta kočka je v krabici. La gata está en la caja. Takže teď jsem vám vlastně řekla tři použití a i série start, takový ty základní. Samozřejmě mají jich více, ale je potřeba si je vlastně učit postupně, jo? protože naučit se všech deset použití ser, já nevím, sedm použití je star a tak, takže prostě je potřeba postupně. No a poslední je, je zmatek číslovka. Neskutečně dlouho přemýšlet, anebo říkáte, sloví, jakoby číslovky, které v podstatě moc neexistují, mi přijde. Takže, co je důležité si uvědomit, že číslovky od 1 do 30 se so vlastně píšou dohromady. To vlastně jedno slovo. Takže od jedničky do desítky se naučíme na spaměť. Uh, on se do se se takhle, to jsou taky Pak od šestnáctky do 19 se vlastně píše dohromady. S tím, že tady máte děs se z, a tady vlastně je to 10 6 7 8. No a pak je beinte, 20, ale 20 až 29 se vlastně píše dohromady, ale není beinte uno, ale 21, 22, 23 a ještě přizukta. 24, 26, 25, 27, 27 a tak dále. Jo, a pak je 30. Takže těch první 30 se píšou dohromady. Pak je to ta 30 1, 30 i 1, 30 i 2. Takže to je lehčí, protože řekne ten má 30 a 1, 30 a 2. Takže 31, 2, 3, 4, 5. A pak se naučíte ta 40, 50, 60, 70, 80, 90. A tam je to vždycky teda i plus číslovka. No a vlastně dávat pozor u číslovky 1, protože Uh, si řeknu uno do stres, že když počítám, ale jakmile se tam objeví mužské podstatné jméno, tak tam se zkracuje uno na un. Un perro, un gato, un coche. Když to uno stojí bez podstatného jména. Například, ¿cuántos perros tienes? Uno. Kolik psů máš? Takže si říct jednoho, tak tam řeknu uno. Ale jak mi řekla jednoho psa, tak musí být un perro. Jo? Takže to je taky typický číslovka UNO. A vlastně takový jenom, že je znáte, ale když je máte říct, tak je prostě vyslete špatně. A je to většinou pětka, cinco, quince, cinquenta. Takže ty pětky si strašně pletou. Cinco, quince, cinquenta. A pak samozřejmě šest a sedm. Takže seis a siete. Seis si představte, že je kratší, 7 je delší, takže šestka je před sedmičko. Nevím, jestli vám to pomůže, ale může. A, takže sej sjete. No a to je asi všechno z těch vlastně nejzákladnějších um, bodů, které jsem pochytila u svých studentů. A právě pro ně jsem si vytvořila kurz, a takový samostudijní kurz pro začátečníky, aby si ty základy upevnili. To znamená, uvědomili si, a zda mají nějakou chybu, nebo kterou třeba běžně používají a opravili a učili se vlastně pěkně od samého začátku. To znamená, když se podívám vlastně tam výslovnost, takže správně vyslovovat přízvuk, a jak se představit sloveso se, národnosti, podstatné jména, členy, množné číslo, přídavné jména, barvy, ukazovací zájmena, časování, záliby, rodina, denní rutina, povolání, Budoucí plány a tak dále. Je to v podstatě jako 10 kapitol a 40 podkapitol, takže je to docela obsáhlý kurz. A součástí je vlastně přístupu české sekce, kde jsou videolekce a zároveň interaktivní cvičení, takže um, jsou autokorektivní. Jakmile je vyplníte, tak vlastně, vlastně máte hned odpovědi, jestli to máte dobře nebo ne. Je tam samozřejmě podpora a po mailu, slovníček, cvičebnice. A jeden velký bonus, a je to audio s transkripcí, takže je tam vlastně 46 krátkých nahrávek a na takový ty základy a, vlastně a vede to jako součástí toho kurzu. Tak, a kurzu už je tam skoro 30 studentů a moc ráda si čtu jejich zpětnou vazbu, protože si vlastně to můžu ten kurz vždycky upravit, ještě něco přidat. Pokud o něj budete mít zájem, já vám dám pod. Um, od, pod videem vlastně odkaz na něj a můžete se podívat, zjistit, jestli to je pro vás anebo, anebo ne. Třeba už všechny ty věci umíte a tyhle chyby jste si vlastně jenom vlastně zopakovali a zjistili, že to děláte dobře. Takže a pokud vám tento, a toto video vlastně bylo přínosné, tak budu určitě moc ráda za komentář a já se s vámi loučím. Adios!